Dámy a pánové, několik dní po smrti Karla Gotta se objevil jeho skutečný čas narození. Byli jsme blízko. Těch 5 hodin ráno je údaj, který jsem našel v databázi německého astrologického sdružení DAV. A když jsem se s Karlem Gottem setkal na televizi Prima, pořadu Sama doma, Nina Pletánková tam říkala, jestli bych Karlovi Gottovi nemohl něco říct, tak já mu... Ale on mi na to, že no nemohl, protože neznám jeho čas narození přece. Já mu říkal, že no jako neznám, ale Němci píšou v 5 ráno. A on tehdy zareagoval, no ale to je pravda. Jo, takže odsud mi ten čas narození měli, ale připouštím, že ten horoskop byl tvrdý, prostě tvrdý, blízkosti Pluta a Marze u hlavních os ascendentu, descendentu, Saturn v kvadrátu na ascendent. Trochu jsme křípali zuby, ale dobře prostě. Lepší údaj jsme k dispozici neměli. No, ale náš kolega Viktor Váňa našel v rozhlasovém rozhovoru na frekvenci 1 ze 14. září 2009, kdy se ho redaktorka ptala, a fakt nevíte, kdy jste se narodil, a on tam řekl, maminka mi řekla, že krátce po 4. hodině ráno. Takže děkujeme Viktoru Váňovi. Já ten čas nastavil na 4.10, protože se mi líbil Neptun posazený na hlavní ose, na Imuceli, protože v Turánu je tam ta Karlova přecitlivělost. Jo. Ta jeho, ten perfekcionismus, ty jeho prostě velké oči, celá ta sladkost a tak dále, jo. Zároveň i ono zranění z dětství, prostě, jo, kdy se rodiče ve 12 letech rozvedli, maminka se pokusila o sebevraždu a on s kamarádem utíkal do Německa, jo. Jirkovi Kubíkovi to nedalo a ten čas zpřesnil na finálních 4.07, jelikož se nám jevilo, že ten podpis anticharty by měl mít nějaký astrologický obraz. Jo? A asi víte, v reakci na chartu 77 se shromáždili umělci, aby společně odsoudili chartisty. Stejně to bylo všechno taková jako hra pro veřejnost, protože i charta 77 byla vymyšlena na popud 13. zprávy Sboru národní bezpečnosti a vytvoření vnitřního nepřítele, který bude dokonale kontrolován, monitorován a bude v podstatě kanalizovat veškerou opozici do infiltrovaných struktur. Jo, ten plán pochází ještě z hlubokých 60. let. No. Proto také charta omezila své členství jenom na několik vybraných rodin. Nové členy nebrala. Prostě když se někdo chtěl přihlásit do charty, tak jako nezájem. V každém případě ten nový horoskop, upřesněný horoskop Karla Gotta, je velmi, velmi podobný tomu původnímu. Jenom s tím rozdílem, že v blízkosti ascendentu už se nenachází Pluto, ale Slunce. A připouštím, že to je jiné kafe. A tady děkuju Jirkovi Kubíkovi, že mu to nedalo. Jo, on přeci jenom je právník vysokopostavený na plzeňském magistrátu a člověk, který když mu něco nesedí, tak do toho vrtá, což je dobře. Jo? Já zase tím, že jsem od Karla Gotta měl potvrzený ten čas 5 ráno, tak jsem to dál prostě neskoumal. No. Podívejte, to slunce v prvním domě připouštím, že je showmanské. Jo, tam je ten tanec, tam je ten projev, ta úžasná Karlova gesta prostě, jo. I tam je ten kanec, protože toto slunce z něj
dělá na půl berana, že jo, už to není dvojnásobně vodní slunce, ale slunce, které je vodní zraka a zároveň ohnivé za prvního domu. No. Toto slunce navíc dělá úplně přesný trigon na MC, což je fenomenální obraz úspěchu. Na MC a ascendent dělá sextil zároveň Uran z 11. domu, podpora přátel. A do domu 12. se dostává Luna, která už není v 11. domě, už není dvojnásobně vzdušná, ale je vzdušná z blíženců a vodní z 12. domu. A to je ta určitá rodinná zranitelnost, ta maminčina zranitelnost, ten tak trochu ukrytý domov, jo, na té Bertramce, takhle Luna umístěná ve 12. domě, v městě a zároveň mimo město. Jo. A ta Luna zároveň ukazuje to, jak to téma rodiny mu bylo, netvrdím, že vzdálené, ale prostě nebylo úplně po ruce, nebylo úplně k dispozici. Jo? Můj milý, tak toto zaznělo jako opravný horoskop Karla Gotta. Vládce descendentu je tam jinak stále nemožný, prostě Saturn v bíku v 11. domě pod těžkou aspektací, jo, takže partnerství prostě nic, skutečné partnerství v podstatě vymazané, zakázané, ten kvadrát Plutona Saturn a to, že na konci 7. domu se nachází Mars ve Vodnáři, si můžeme spojovat s Ivankou Macháčkovou Gotovou a onou její tvrdostí. Marná sláva, je to tvrdé děvče, ale jak známo, Karlovi zachránila život ve chvíli, kdy mu přišla náhlá mozková příhoda a pambu zaplať za Ivanku. Jo? Skryté děti, tady tajné, utajené děti, jo, ten vládce 5. domu ve 12. domě, to nejsou jenom utajované vztahy, dvojnásob tím, že to je vládce 5. domu, tím, že to je Venuše, jo, ale je to navíc vládce dětí. No a ve finále vidíte, že v té třetí třetině prvního domu se nachází Pluto jako vnořený vládce 5. domu, spoluvládce 5. domu a ukazuje to tam ten prostě smysl, který děti dokáží přinést člověku do života. Jo? Moji milí, tak vám děkuji za vaše pochopení a srdečně vás zdravím, Tonda Baudyš.